Tak Petře, jaký byl návrat na extraligový let? Tak zaplať pánbu vítězné a jsme rádi za body. No. Minule jsme ztratili doma, nebo ztratili jak s Libercem, těžký soupeř, tentokrát samozřejmě taky těžký soupeř, Olomouci se ten rok daří a jsme rádi, 3 body, super. A proti Olomouci se vám letos tolik nedařilo, v čem si myslíš, že to bylo? A oni hrajou nepříjemný hokej, nějak moc si to nekomplikují, hrajou to jednoduše a naházují si puky, dávají dlouhé přidávky, protečávají to na střelu, chodí v obekách, takže pro nás samozřejmě pro obránci trošku těžší, ale myslím, že dneska nám pomohli útočníci hodně, Machy zachytal úplně skvěle a my jsme přežili první třetinu, která nám se moc nevyvedla a pak myslím, že to bylo vyrovnaný a pak jsme byli lepší, myslím, od půlky zápasu. A jak tobě se hrálo po návratu? Celkem dobře. Rameno drží? Rameno drží, takže já doufám, že už to takhle vydrží na furt, takže zatím dobrý. Teďko vás čeká poměrně náročný program, tak jak se dá regenerovat, připravovat se na to? No tak teď náročný program, hodně zápasů za sebou, navíc máme tam nějaký výjezdy, nebo vlastně skoro všechno výjezdy na Moravu, takže dobře se najíst, vyspat a trošku potrénovat a jít do dalšího zápasu. No.